neziskovky. Příjemný večer, je pondělí krátce po 8 hodině a to znamená jedno jediné. Na rádiu Applaus začíná nový díl pořadu Neziskovky s Lucí Koldovou. Dneska si představíme nadaci Krása pomoci, konkrétně projekt Doma bez obav. Se mnou ve studiu sedí Blanka Roušalová, garantka projektu. Dobrý večer. Dobrý večer. Nadace Krása pomoci má hned několik projektů. My se ale dnes zaměříme především na projekt Doma bez obav. Pro koho je tento projekt určený? Tak projekt Doma bez obav je projekt, kde pomáháme vlastně seniorům, aby mohli zůstat ve svém domácím prostředí. To znamená, že je určen pro seniory a pro pečující o ty seniory. A co všechno vlastně v rámci toho projektu Doma bez obav nabízíte klientům? Máme vlastně několik služeb. První z nich je takzvané kontaktní místo, kde podáváme vlastně seniorům a pečujícím informace o tom, jaké služby existují, na jaké příspěvky mají nárok a vlastně jim dáváme informace, které potřebují, aby mohli zůstat doma ve svém domácím prostředí. Další službou je takzvaný koordinátor péče a to znamená vlastně, že když ty seniori jsou opravdu osamělí a nemají nikoho, kdo by jim pomohl všechny ty věci zařídit, tak my vyjíždíme k ním domů, uděláme sociální šetření, podíváme se, co všechno pro ně můžeme udělat a ty konkrétní věci jim pomáháme zajišťovat. Taky v rámci našeho projektu máme dobrovolníky a nabízíme i psychologické poradenství. Takže pro příklad, když bych tedy chtěla se stát opatrovnicí svých prarodičů, je možný tedy přijít k vám a tam se poradit, jakým způsobem si vyřídit tedy finance, abych mohla zůstat doma a co všechno třeba potřebuji vyřídit za papírovou dokumentaci a podobně? Trochu opatrně s tím slovíčkem opatrovnictví, to je trošku něco jiného. Znamená to, když vlastně ten senior by byl zbaven své právnosti. Každopádně, kdybyste chtěla pomoct vlastně svým prarodičům, aby mohli zůstat doma, tak můžete přijít za námi a my vám vlastně řekneme všechny informace o tom, jaké služby existují, jaké příspěvky existují a pomůžeme vám to zajistit. A když jste tedy říkala, že mi dáte info případně o tom, co všechno existuje za služby, na co má takový senior vlastně nárok? To záleží vlastně na tom, jaký je zdravotní stav a záleží i na jeho finanční stav. Vlastně takové základní příspěvky, které pomáháme zajišťovat těm seniorům, je příspěvek na péči. To znamená, když ten senior je méně soběstačný, tak může zažádat na úřadu práce o ten příspěvek. Ten má několik stupňů a podle té soběstačnosti tam se uznávají ty stupně, které jsou vlastně takhle rozdělené. Potom velmi často pomáháme vyřizovat příspěvek na bydlení. To znamená, když nedosáhnou ty seniori na to, aby si mohli zaplatit svůj nájem, tak můžou asi na úřadu práce podle trvalého bydliště zažádat o tady ten příspěvek. Potom jsou často příspěvky na mobilitu, pomáháme jim vyřizovat kartičky ZTP, příspěvek na zvláštní pomůcku. A pokud se třeba stane případ, což je velmi často medializovaný, že vzhledem k důchodům, k výši důchodů, že lidem třeba potom nezbývají finance na léky. Lze i tohle, pokud oni nejsou hrazený tedy z pojištění zdravotního, lze i tohle nějakým způsobem zařídit? Není žádný přímo příspěvek, který by jim pomáhal hradit léky, ale když se dají všechny ty příspěvky, na které mají nárok, když se dají dohromady, tak jim to může výrazně zlepšit tu finanční situaci. Takže z příspěvku si můžu uhradit právě třeba to bydlení nebo cokoliv jiného a tím mi zbydou ty finance. Přesně tedy tak. Na ty léky. Vyladíte pondělní pořad Neziskovky, jehož dnešním hostem je Blanka Roušalová. Ta představuje projekt s názvem Doma bez obav, spadající do nadace Taťány Kuchařové Krása pomoci. Kolika seniorům už tento projekt pomohl a jaké akce má organizace za sebou, se dozvíte za malou chvilku. Tak zůstaňte s námi. Neziskovky.
Milí posluchači, dnešní díl pořadu neziskovky s Lucí Koldovou pokračuje. Ve studiu se mnou sedí garantka projektu Doma bez obav Blanka Roušalová. Nadace Krása pomoci vznikla v roce 2008. Co všechno už jste od zrodu toho projektu vlastně dokázali? Za tu dobu jsme rozjeli ten projekt Doma bez obav. Teď rozjíždíme nový projekt Zlatá práce, o kterém vám sem přijde po prázdninách povědět můj kolega Filip Burda. Daří se nám pomáhat stále více a více seniorům. V minulém roce jsme pomohli kolem 500 klientů, 500 lidí, zahrnuje to teda i seniory, i pečující. A měli jsme přes 2000 intervencí a vlastně jsme 3 na to. A když se řekne intervencí, co si pod tím mám představit? Jasně, intervence je vlastně nějaké setkání nebo nějaký hovor s tím naším klientem. To znamená, že to může být i 3hodinový nějaký blok, kdy tam řešíme, co je potřeba, a může to být i 15-minutový telefonický rozhovor. Jo, protože vlastně je to tak, že nám volají a píšou e-maily vlastně lidé z celé České republiky. A my jim vlastně dáváme tady to poradenství i takhle telefonicky a e-mailově, takže to může být vlastně i ta e-mailová komunikace. Mm-hmm. A co třeba pořádáte za akce nejčastěji přímo pro vaše klienty? Pro klienty pořádáme například vánoční setkání, což je hrozně moc hezká událost. Naši klienti většinou jsou už opravdu seniori, kteří si moc nikam nedojdou, takže je to trochu náročné pro ně dělat nějaké takovéhle akce. Mm-hmm. A když se to podaří, tak jsme moc rádi. Jinak se samozřejmě účastníme různých veletrhů sociální práce, aby jsme sobě dávali vědět i jiným organizacím, aby vlastně ta spolupráce mohla fungovat, aby jsme vlastně co nejlépe mohli pomáhat těm seniorům, nejenom my, ale ve spolupráci i s ostatními organizacemi. Vlastně tuto nadaci Krása pomoci založila Taťána Kuchařová. Co stálo vlastně za tím nápadem? Proč se Taťána rozhodla zrovna pro seniory pomoct jim? No, když se vlastně v roce 2008 rozhodovala, co, tak jí připadalo, že vlastně hodně neziskovek nebo hodně nadací, které se věnují dětem nebo se věnují zvířatům, ale že pro ty seniory tady u nás nikdo moc nebyl. Mm-hmm. Navíc Taťána má teda velmi hezký vztah se svými prarodiči a je to takový vzdání díku tím svým prarodičům. Mm-hmm. A na co konkrétně teď momentálně nejvíc zaměřujete svůj fokus? Co je pro vás teď jakoby největší prioritou v tuhle chvíli? Tak určitě naší prioritou jsou vždycky naši klienti. Mm-hmm. Plánujeme tu naši působnost rozšířit i mimo Prahu, protože víme, že ty seniori vlastně jsou po celé České republice, tak teď se snažíme trošku expandovat i mimo Prahu, aby jsme vlastně po té České republice neměli jenom to poradenství takhle telefonicky a e-mailově, jak jsem říkala, ale aby jsme mohli i vyjíždět, tak to je takový jako plán do budoucna. Jinak máme v plánu nějaké akce. 26.9. bude divadelní představení Přelet nad kukačím hnízdem v divadle Radka Brzobohatého, a bude to vlastně benefiční představení, kdy vlastně část financí půjde na nadaci. Takže určitě všechny zvu. Vy jste zmiňovala ještě kontaktní místa. Ano. Pod něma si tady máme představit třeba například místo na vaší pobočce nebo ve vašem sídle, kam je možný přijít a tam jakoby provozovat tu konzultaci. Je to tak, že máme kontaktní místa v nemocnicích po Praze, protože to jsou místa, kam všichni seniori vlastně přijdou. Máme kontaktní místo v nemocnici v Motole, na Homolce, ve vojenské nemocnici ve Střešovicích a na Královských Vinohradech. Mm-hmm. A když jste tedy zmiňovala, že se chcete rozšiřovat mimo Prahu, tak to je v rámci i tady toho do jiných nemocnic. Přesně tak, to je naše nějaká teď vize. Je to spíš takovém stádiu plánování, ale líbilo by se nám, aby jsme mohli víc pokrýt tu Českou republiku. Mm-hmm. Nadace Krása pomoci v rámci projektu Doma bez obav pomáhá seniorům, aby mohli žít důstojně doma. Jak přiložit ruku k dílu a k pomoci se také připojit, zjistíte za malou chvilku. Thank you.
Neziskovky. Příjemný večer vám ze studia Rádia Applaus přeje Lucie Koldová. Hostem dnešního dílu neziskovek je Blanka Roušalová, koordinátorka péče v projektu Doma bez obav. Tento projekt patří do nadace Krása pomoci. My jsme se před chvilkou bavili o tom, co má tento projekt nadace už za sebou. A teď přejdeme tedy k tomu, co vás čeká v nejbližší budoucnosti. Vlastně teď plánujeme... Teď, bude to až na podzim, není to úplně teď. Ale bude to letos. Ale bude to letos. 1.10. vlastně Mezinárodní den seniorů a my v rámci toho už týden dopředu bychom rádi více poukazovali na osamělost seniorů, ještě intenzivněji dělat nějakou osvětu, aby vlastně lidé nezapomínali na ty svoje blízké, na ty svoje prarodiče, na ty svoje rodiče, aby jim zavolali, šli s nima na procházku, šli s nima k ním na návštěvu. Vlastně si jim trošku víc pověnovat. Tak máme takový plán teď na podzim. Takže to bude vlastně taková jakoby informační kampaň. Jo, určitě taková motivační možná, aby jsme namotivovali vlastně ty třeba mladé lidi, aby se více zajímali o svoje prarodiče, i třeba seniory ve svém nejbližším okolí. Může to být třeba soused, který nikoho nemá, třeba ho potěší jenom to, že s ním zajdete na kávu. Helejte, pojďme ještě zmínit, kdyby někoho z našich posluchačů zajímalo to, že by se chtěl stát taky dobrovolníkem nebo takovým společníkem pro seniory, co vlastně musí pro to udělat, musí splňovat něco konkrétního a co ho bude čekat? Takže když by se někdo chtěl stát u nás dobrovolníkem, tak první, co se stane, je, že skontaktuje naši koordinátorku dobrovolníku, mojí kolegyni Jarku, která s ním vlastně udělá takový prvotní rozhovor, aby vlastně zjistila vůbec, co to je za člověka, jakou má motivaci. A určitě, než vlastně bude v kontaktu s těma seniorama, tak musí projít školením. Vlastně kolegyně ještě s naší psycholožkou proškolují dobrovolníky, aby byli připraveni na různé situace, které můžou nastat, aby věděli vlastně, jak komunikovat s těma seniorama, protože to je taková specifická vlastně komunikace. Jo. Takže se snažíme, aby ty naše dobrovolníky... Jak dlouhé třeba to školení je pro ty dobrovolníky? Je to asi několika, je to jednodenní několika hodinové, není to úplně celý den. Každopádně s jakýmkoliv vlastně problémem nebo s čímkoliv se vždycky můžu zase zpátky obrátit na naši koordinátorku, která jim se všem ráda pomůže, vysvětlí, poradí. A pokud tedy dobrovolník, ten parťák, projde školením, dostane se tedy ke svému prvnímu seniorovi, podle čeho vybírají, co budou ten den dělat? To si vybírá senior sám, co by chtěl? No je to tak, že vlastně přiřazujeme ty naše dobrovolníky a klienty velmi, velmi jako jemně, aby k sobě hodně pasovali. Není to tak, že máme seznam dobrovolníků, seznam klientů a prvního párujeme s prvním, ale je to takový jako náročnější vlastně, ta naše koordinátorka zná jak toho dobrovolníka, tak toho klienta, takže dá hezky dohromady, aby vlastně věděli, co spolu budou dělat. Jo? Pak už je to samozřejmě na nich, na čem se domluví. Pokud to bude klient, který je nechodící a zůstává doma, tak dělají nějaké aktivity doma, můžu si společně číst, můžu spolu luštit křížovky nebo si jenom povídat u kávy. Pokud je někdo, kdo je aktivnější, chodí na procházky, případně můžou jít do divadla na koncert, cokoliv, co je vlastně napadne, co oba dva bude těšit. Mm-hmm. Já jsem ještě na vašich webových stránkách krásapomoci.cz našla sekci Přidej se k nám a tam jsou vlastně tři takové kolonky. První z nich je Pomáhej pravidelně. Co si pod tím máme představit? Pomáhej pravidelně může být finanční podpora naší nadaci, anebo to vlastně ale může znamenat i to pomáhej pravidelně, přesně jak jsem říkala, svým prarodičům nebo i někomu v okolí. My tedy i číslo transparentního účtu nadace dáme na naše facebookové stránky po vysílání, takže kdo bude chtít, může zcela jistě přispět. Vrátíme se k druhé kolonce, tam je Staň se dobrovolníkem. Jasně, to je přesně to, o čem jsme teď mluvili, stát se dobrovolníkem, vlastně pomáhat našim seniorům, našim klientům, aby se necítili osamělí. Uhum. A třetí kolonka je Staň se ambasadorem. To mě teda zaujalo, co si pod tím mám představit. uh,
to vlastně znamená, když třeba slavíte narozeniny a rozhodnete se, že místo nějakých dárků, které by vám vaše okolí dávalo, tak uděláte nějakou sbírku finanční a můžete vlastně ty finance poslat buď nám, nebo třeba i nějaké jiné organizaci. Mm-hmm. Takže to je vlastně něco, co teď probíhá ve velkém a je moderní na sociálních přesně sítích. Přesně tak. Se snažíme taky rozšiřovat, že nám to jako fajn nápad vlastně takhle podporovat nás takovým hezkým způsobem. Jasně, nepotřebuju dárek, mám přesně všechno, tak, pojďte jasně to místo mě dát jinam. Někomu, kdo to potřebuje. Helejte, pojďte mi ještě něco říct, co vás třeba nejvíc zaujmulo. My jsme se tady mimo vysílání bavili o takový, já bych řekla, kuriozice, že to není úplně běžný váš song. A jo, ano. Pojďte nám o tom povyprávět, o co ano, jde. Ano. Vlastně na jaře pro nás Elis Mráz napsala písničku Milován a v rámci festivalu Rodiny v květnu vlastně byl tady ta písnička pokřtěná, zveřejněna. Mm-hmm. Tak jsme za to samozřejmě moc rádi a moc vděční, že máme takovou podporu i vlastně tady tím směrem. Mm-hmm. A co třeba vás konkrétně vedlo k tomu, abyste pro tady tu nadaci začala vlastně pracovat? Já jsem předtím pracovala se seniory, akorát v jiné organizaci. Mm-hmm. To byl takový nějaký přirozený průběh. Takže pro vás to není nic nového. Stálice mezi seniory. Pojďme říct ještě našim posluchačům, proč by se měli zapojit do té pomoci právě u vás. Neziskových organizací je hodně. Proč přispět vám? Protože se staráme o seniory a je to téma, které vlastně se dotýká všech. Všichni jednou zestárneme, všichni máme rodiče, prarodiče, kteří zestárnou a je to něco, čemu se prostě nevyhneme. Přijde mi to smysluplné věnovat se něčemu, co opravdu má velký smysl, má to i velký rozsah a vlastně pomáhá to vlastně všem. A pojďme si ještě tedy nakonec připomenout, kde vás v nejbližší době uvidíme, což je tedy ta podzimní akce. Určitě budeme v rámci toho divadelního představení Přelet nad kukačím hnízdem v divadle Radka Brzobohatého. Určitě nás sledujte na našich webových stránkách, na našem Facebooku nebo na Instagramu, tam jsou veškeré informace. Tam tedy naleznete přímo nadaci pod názvem Krása pomoci. Přesně tak. Mm-hmm. Naším dnešním hostem na rádiu Aplaus byla Blanka Roušalová, koordinátorka péče v projektu Doma bez obav. Já vám srdečně děkuji za to, že jste přijala pozvání a přeji vašemu projektu mnoho štěstí. Moc děkuji. Pořad Neziskovky čekají prázdniny. Ovšem během celého léta uslyšíte v pravidelném čase ty nejlepší reprízy. Vždy v pondělí od 20 hodin na rádiu Aplaus. Premiérový díl Neziskovek pak uslyšíte v pondělí 9. září, kdy vám představíme nadaci Karla Janečka. Příjemný večer a pohodově prožité léto vám ze studia rádia Aplaus přeje Lucie Koldová. Neziskovky.